Když byste se teď seskupili jako jít třeba týhle z těch boardů, abych vám vysvětlila, jak se ta hra hraje, ale jste na to viděli. Dostatek krátký intro, jak se hraje hra. Tak, my to máme legendu. Je tam vždycky nějaký město v tom městě. Takže třeba vynajímáte banku. A takhle je houpou. V každém městě vždycky vede železnice. Neexistuje město bez železnice. Ale jsou tam velký nádraží, takzvaný railway station, ty jsou dvakrát orámovaný, logicky kolejí. A jsou tam malý nádraží, takzvaný railway stops. Vy máte tady ta velká krabička, tak to třeba Hongkong, a takhle třeba Bangkok. Takže když chcete postavit železnici, budeme cestovat z Bangkoku do Hongkongu, tak si vytáhnete dvě karty do backlogu, mají 4 body a 4 body, ty budete muset vydělat, odpracovat. A taky, když se podíváte na tu mapu, tak vidíte, že tam je tady takhle jeden segment. To je to bílý kolečko uprostřed těch nádraží. Takže když taky musíte postavit ty koleje, tak na to máte tu třetí kartu. Takže když budete chtít hlavně do bílého zákazníka svést z Bangkoku do Hongkongu, tak vás to stojí, jeden segment stojí jeden bod pro jednoduchost, abyste to neměli složitý. 4, 4, 8, 9 bodů. Když to postavíte, za chvilku vysvětlím, jak se generují body, tak si tadyhle zasplotujete jedno nádraží, druhý nádraží a tadyhle jeden segment a můžete jezdit. Prezentace zákazníkovi se samozřejmě počítá taky, když budete znamenou, a je to hnusný, tak on asi moc nečeje, nebude, když to původně chtěl. Takže si vymyslete něco, co bude hodně zajímavý. Tak. Takže to jsou železnice, ty jsou nejsložitější. Pak to jsou třeba New York. To je takový pěkný město tady. Ten má taky loď. Takže musíte postavit molo, to je tady ten pír, a taky přístavní budovu, jo? To je tady na hálu. A když je postavíte, tak se tady někde ten New York, ten skoro nohama, tady je. Tak tady je molo a budova přístavní. A tady jsou ty vysvětlivky, poznáte. Tady můžeme postavit. A pak tady máme naposled v Londýně třeba taky letiště. Takže letiště v Londýně, zase má dvě věci, má terminál a kontrolní věž. Tak máte co na něj kostička. Tak. Takže takhle se staví a takhle se cestuje. No a máme tyhle týmy, ty týmy jsou o kolika lidí? Víme to? Nevíme, je co kolem 7-8, no tak řekněme 7-8. Mezi těma týmama, kdo by byl tak vhodný, máme nějakou roli v tom ježovinu? Za komunikaci se zákazníkem. Chtěli byste nějakou? Scrum Master? Tak Scrum Master to taky potřeba. Kdy jsou to Scrum Master v těch týmech? A Product Owner. Jo? Takže jednoho Scrum Master a jednoho Product Owner. Co dělá Product Owner? Zadává týmu práci. Mluví se zákazníkem. Mluví se zákazníkem. Vyhlíží na to, aby se dělalo to, co zákazník chce. A to si zapamatujte. To bylo super, jo? No ten tým často pak dělá něco úplně jiného, ten prak, ono to jak jste říká, no já jsem jim říkal, že mají dělat něco. Tak to si zapamatujte tohle větu. Takže jak to bylo? Dohlíží na to, aby tým dělal to, co, třeba to, co chce zákazník. Jo, zákazník je tady, to už říkal. Co dělá Scrum Master? Dohlíží, aby ta metodika se dělala správně. Ok, co dál? Jak to musíš bagit? Můžu zase bagety? Co dělá Scrum Master? Zprostředkovává komunikaci mezi tím product ownerem a týmem. Takže odstraňuje problémy. Odstraňuje problémy. A stará se taky o to, aby ten tým fungoval. A proto je dobrý, když stojí trošku jako v povzdálí nemoc, ten tým vidí, a když vidí nějaký problém, že který se třeba úplně hálí, úplně zbytečně, ten problém, tu překážku v podstatě odstraní. Jo? Takže tyhle dvě role zvolíte, zbytek jsou ti, co pracují. Lopaty. Ježo. Velice skillful inženýři, jo? To jsou prostě specifická práce, to by ti dva nezvládli. No a pojedeme tady v iteracích, jo? Tak tam máte iteraci. Poté, co se naplánujete, co budete tak asi rámcově dělat, tento zákazník vám dá nějakou vizi, vy podle toho naplánujete produkt backlog, co tak asi byste za nějaký takový 3 až 4 iterace mohli dodat.
Tak pane Hejteráci, dávám na 4 minuty, já vám to odměřím, abyste na ní nestáli příliš času. Když nestihnete naplánovat iteraci, no tak ho asi nebudete stavět. Takže ten Scrum Master s tím Product Ownerem, možná ale primárně Scrum Master, by si měl dát pozor, že to stihnete. Tak, pak přijdou ty tým členové a každý z nich si vybere takhle lízne kartu, jo? A když vám to měla simuluju, tak máme třeba 6 členů týmu. Ty se tady jedna lízny. 6. Tak, ty si lízne tady nějaký karty. A je tam vždycky work done, 4 třeba a nová práce. Novou práci jsem vám nelízla, ty tam zase tak moc není, tak tady zkusím nějak najít, za tím se budu mluvit. A vy vidím třeba tohle. A vy se takhle líznete, tady třeba taková pěkná karta, takovouhle práci. Takže někdo z vás měl tadyhle hezký počasí a dobře se mu pracovalo, že to udělalo za 8 bodů. A někdo z vás udělal jenom 4. Flákač. A někdo z vás udělal 3 a ještě navíc našel překážku, kterou musíte nejdřív jako tým odstranit za 5. Jo, takže sečtete ty věci, které jsou ve work done. 4, 4, 4, 4, 4, 12 a 8 je 20 a 4 je 24 a 3 je 27, ale máte novou práci, takže 5 můžete rovnou odečíst. Takže dohromady máte bodů ke spálení 22 a za tým můžete tadyhle postavit to, co jste si vybrali. Takže kdybychom stavili tohle, co jsem tady teď vyskládala v této iteraci, 22 bodů, no tak uděláme 10 a 8 a tadyhle postavíme třeba tohle a tohle. Jo? Čili v New Yorku můžeme postavit přístav a v Londýně kontrolní věž. Takže ten Scrum Master s tím Product Ownerem vám s tím taky pomůžou, Product Owner s prioritama, co je důležitější pro zákazníka, Scrum Master s tím, abyste dokázali rychle počítat a predikovat, kolik toho tak asi stihnete. Pište si to rychle, to bude šikovná. Já vám budu radit v průběhu té hry, kdybyste potřebovali, aby se nám dobře hrála. Máte nějaké otázky? Ty přijdou. Takže na začátku naplánujeme produkt backlog, pak ještě projdeme tu iteraci. Ale pojedeme jedna iterace 4 minuty na konci review tadyhle zákazníkovi. Odprezentujete, kam ho dovezete a retrospektiva na minutu, abyste si mohli zlepšit proces. Tak jo, zákazník a tak, jsme taková firma, ještě. Potřebovali jsme se tady chtít v Praze. No a my chceme expandovat prostě úplně všude. Ale hlavně, jako ten New York, který tam je to zoo. Se chci podívat, prostě kde ten nakladá nebylo. A když už to budeme tady, tak já myslím, že toho San Francisco se to udělat. Jako tam ty naše samopaly, jo, pardon, ty naše hračky prostě dáme. No a pak samozřejmě tady někde na východ, takhle, ale bych to vzal, ale pět měsíců jako dobrý město, tam bude odbytečko. A až to takhle pojede, tak prostě tady někde to Vladivostoku to dáme taky. No a... Jo, jsem s manželkou. Já už musím, se. Takže to je to, co jsem chtěl říct.
Přejete si radši teda loď? Jo, jasně. Loď nebo... Už je a první cesta povedeme. No, správně. Já to můžu nebo přes Paříž. Jestli je levnější Berlín nebo Berlín, to musím jezdit. Jdete si dnes, to jsou tam to jsou ty výjimečky. To je to, co to je to, co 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 je to, no jasně, já to chápu, takže se nevyhneš tak jako tak, že? Já nevím, že cesta, ale teď to jestli je lepší Paříž, nebo Berlín, ta cesta je stejná. No to jsou první, já to taky jo, ale jestli je to Berlín, a kdo má nádraží? Ty máš jenom se lepší. A kdo má nádraží? Tady jsou všechny dvě kartičky, to by mělo mít. Čili, my pojedeme vlakem do Londýna, letadlem do New Yorku, z New Yorku se dostaneme... Nebo lodí, celé lodí. Medan nebo na Bali, což záleží do naštěstí podle toho lodí, což je nejlepší cesta, jak se dostaneme. Máme s tím zpátky. Tak se jako tamhle pak budeme muset o to víc jezdit vlakama. Londýn plus Paříž. Londýn přes Paříž. Tak to máme dobře. To máme tohle. To jsou jenom dva body na sekundu. Ještě to vezmeme letadle. Jo, letadle si jim, jo. To je všechno, co potřebuje. Ale jenom základní se předpůsobí. To je jen, jo, vlastně. Ale v tom případě musíme... A tam byla ještě karta, kde byly tam tři body. Za Praha Lomní. Ne, to byla Praha Lomní. To byla právě duplicita. Tak, čas je over. Já vás prosím, potícho. A teď pojedeme rychlou prezentaci vašeho plánu a rychlou prezentaci první iterace. Která z písmen chcete začít? My jsme jednička. Koně. Tak prosím. Ale já to nerozumím. Rychlá. Dobře, tak abychom z Prahy dostali do New Yorku, tak to budeme říct přes letiště v Londýně. Tady. Tam se dostaneme vlakem přes Berlín. Je to nejrychlejší vojen, tak to dostaneš. Já chtěl vidět Paříž. Tak chtěl dozor v New Yorku. Pak jsme se chtěli posunout dál do San Francisco. Tam jo, vlastně, to bylo rozhodné. No, ale chtěli jsme přezou v New Yorku. New York si zvolil zoo, to je jasný, no. To no, no, Paříž. A v Berlíně je druhá největší zoo na světě, takže to, to je všechno přijedno. Kata. Ale nebo jo. Jo, pak jste chtěl s ženou na Bali. Já mě tam poslal. Je to směr, ale já mám to. To je jako ze San Francisco na Bali. Jo, ale to je znát na naši že to je až v Brodě. Je to zdále. Jo, to je no, ale když se vezme to dvě, tak je to přes Vladivostok do Rediny. A potom vlastně pošleme na Bali. Protože vlastně, když jdeš tudy, tak jdeš tamhle. No, to je to kvalitnost. To jsem se poštovkou. Tak, první interace. To je jasný. Co to je první do New Yorku se dostaneme letadlem. A z New Yorku vás budeme vaší manželku vyexpedujeme lodí na ten ledan, což doporučujeme pro všechny manželky cestu lodí přes celý svět a díl. Jo, to zvolíte se jít zároveň z New Yorku.
se dostaneme lidí do Vladivostoku. Na tom jsme se shodli, že to je nejlepší cesta, že dostávat se tam přes tu transsibirskou magistrálu vlakem je to způsob. Takže tak. No a samozřejmě z New Yorku do San Francisca. Takhle jsme si domluvili. První iteraci se pokusíme dostat do toho. Dobře, a co se měli zlepšit? Já dobře jsem dělal, jsme celé svým města. Jo, budeme optimisticky, uvidíme, jak to bude. Jsme schopni vás dostat do asi potom teda budeme muset vám nabídnout. Jo, tady mám hořešení. Asi vám potom tam je spousta památek. Tam je to Který? Londýnský je, New Yorkský není. No to jo, jsem tady, mám málo času, takže jděte. Tak, my jsme vás teda vypravili letadlem z Londýna, ale bohužel se objevily problémy s výbuchem sopky na Islandu, takže právě asi vedete, jo. Kous z sopky na Islandu, ten zaletěl New York, takže jsme vás museli vrátit zpátky do Londýna. Ale abyste neřekl, můžete být rád, že nejste ztracený někde dole v Indickém oceánu. A že jste viděli film. Každopádně přírodní katastrofy na ty opravdu nejsme připraveni. Já chtěl přece to friska. Ale tam nemají ve San Francisco, tam nemají vůbec žádnou zoologii. Tak rozhodně jistím. A to tam je. Ale navíc tam s váma... Tam s váma nebyl vlastně. Tam s váma nebyl vlastně. Tam s váma nebyl vaše manželka, jako když jste to poslal na stále. Tak tam manželku do New Yorku a chci do toho friska. Tak už to mám. Tak, dejte se retrospektivou Ripplou ještě. No tak... To bylo hodně rychle. Prostě to, co jsi mu nasliboval, je nereální. Dobrý. Slibu nezajímavý. Já jsem nic neslyšel. Máš schopný dostat to zahrát už od začátku. A pak si to s náma vezlo až na medal. Máme někdo chce něco říct asi? Já jsem chtěl říct, že samozřejmě jsme se naučili výborně komunikovat s tom týmu. Já si myslím, že to bylo jedinečný zážitek. A já si mimochodem myslím, že z začátku jsme nekomunikovali vůbec, ale tu poslední iteraci jste se fakt zapojovali úplně všichni, jak tohle jako... To už se to konečně pochopil. Rýko znamená, no? Bych to si lešit, no klidně. Nás agentura dala dohromady, ze začátku jsme se neznali. Tak. Co vy jste se naučili? Ale jsme nevěděli, co jsme schopni udělat. Když umíme šifrovat s kartičkama, tak to jde ještě líp. Já myslím, že tím, že jsme si vždycky stavili rozumný cíl ve sprintu, operaci, Když jsem si vzal, už vlastně hnedka na začátku. Na druhou stranu, já když porovnám tyhle dva týmy, tak tyhle mi přišly, že jsme na začátku vždycky hádali a jakoby to, ale pak ve finále je to možná vedlo k tomu, že se zapojovali úplně všichni, když jsme všichni byli jakoby tažení, když
ještě tady přišlo, že vy takhle máte takovou skupinku tady. Tady máte někoho, kdo je občas rovná kartičky, a tady máte maskující hráče, jo? Tak jako... Tak jo, tak mi děkujeme a děkujeme.